Milí žáci, vítejte na dnešní video lekcii z českého jazyka a kultúry pro první ročník střední školy. Tématem dnešního videa bude vyjádření názoru úvaha. Jmenuji se Tijana Trbojevič a budu vás dnešní video lekcii provázet. Po této video lekcii budete přizpůsobovat přízvuk a intonaci v různých komunikačních situacích, používat doporučené jazykové prostředky, připravovat a formulovat vlastní projevy, správně psát většinu známých slov, rozlišovat údaje podle důležitosti, vysvětlovat významy, výrazně číst na hlas, zjišťovat klíčové údaje a rozvíjet osobní potenciál. V dnešní videolekci se tak dozvíte, jakými způsoby vyjadřit svůj názor. Ke sledování videolekce si připravte sešit, tušku a gumu nebo propisovací tušku a bělitko, tablet, mobil nebo notebook s připojením k internetu. Připomínám, že videolekci můžete kdykoliv zastavit, znovu se podívat a poslechnout, taky si zapsat to, co považujete za důležité a video si znovu spustit. Během videolekce vás bude doprovázet i virtuální učitelka, která bude vysvětlovat nová slova, klást otázky nebo zadávat úkol těm, kteří se chtějí dozvědět více. Úvaha je od slovesa uvážit, myslí se tím myšlenka. To by znamenalo, že je úvaha vlastně přemýšlení nebo uvažování nad určitým problémem. Nezní vůbec složitě. Schopnost vyprávět nemá každý. Žádost či výklad vyžadují odbornější znalosti stylu i tématu. Ale uvažovat to dokáže každý. Autor by měl uvážit svůj názor, rozmyslet si ho a rozvést jej a argumentovat. To znamená, že v úvaze autor vyjadřuje svůj vlastní názor, vysvětluje nějaký problém, snaží se pomocí svých argumentů přesvědčit adresáta. Samotná úvaha je subjektivní a odráží zkušenosti, názory, postoje a myšlení autora. Úvaha nutí k zamyšlení nad určitým problémem autora i čtenáře. Úvaha však často problém sama neřeší. Autor nechává problém otevřený a ponechává na čtenáři, aby si problém dořešil sám. Proto se ní používají konkrétní jazykové prostředky, které mají na čtenáře působit zcela účelným dojmem. Jazykové prostředky. Za prvé spisovná čeština, potom ustálené fráze, například je však důležité si uvědomit, zkusme se zamyslet nad tím, dokážete si představit. Potom řečnické otázky nemají být samoúčelné, mají být závěrem nějakého myšlenkového toku. Mají vést k další sérii myšlenek. Jsou to otázky, na které se nečeká odpověď. Buď proto, že není důležitá, nebo třeba proto, že oslovujeme člověka, který nemůže odpovědět. Takové otázky prostě vedou k zamyšlení. Například, je to však dnes vůbec možné? Kdo z vás by nechtěl žít lépe? Mohl by o tom dnes někdo vůbec pochybovat? Kromě řečnické otázky v úvaze lze oslovovat, rozkazovat, apelovat, ptát se, hledat cesty, postupy, navrhovat. Případně má celý text uzavírat. V textu by se měla používat slovesa stázací, apelativní či prostě sdělnou funkci. Přemýšlím, domnívám se, upozorňuji, dozvídám se, přemýšlejte, uvažte, dokážete si představit, zkuste posoudit, domyslete a podobně. Sloveso být poslouží ve spojení se jménem, jsem zvědavý, můj názor je, jsem zklamaný, jsem překvapený, je pravda, je fakt a podobně. Slovesa s přesvědčující funkcí
jako domnívam se, uvažuji, myslím si. Nadále existují obrazná vyjadření. Jsou to metafora, personifikace, metonymie, synekdocha, perifráze, eufemismus, hyperbola, oxymoron, ironie, sarkazmus, alegorie. Potom hodnotící přídavná jména a příslovce, například přesný, zdařilý, potřebný, důkladně, vhodně a tak dále. Do úvahy často vkládáme citáty. A na odkazu najdete hodně zajímavých citátů. Struktura úvahy. Práce samotná klasicky začíná úvodem, kde se uvádí, jakým problémem se budeme zabývat. Často se stává, a je to tak asi nejlepší, že zde autor položí otázku, na kterou je třeba se zamyslet. Text úvahy. Tu následuje samotné tělo slohu, kde se na otázku snažíte odpovědět, uvádíte argumenty pro, ale i proti. Předkládáte vlastní myšlenky k tématu. Pokud si na začátku položíte jednu otázku, je dobré pak v jednom odstavci představit argumenty pro a v tom dalším proti. Vaše myšlenky tak budou mít určitý řád a vyhnete se tím nežádoucímu skákání od jednoho ke druhému. V závěru, protože jako každá jiná práce tato závěr vyžaduje, pak základní myšlenky shrnete. Popíšete, k čemu jste došli anebo nedošli. Může to znít neuvěřitelně, ale vaším úkolem není vyřešit problém a dojít k jednoznačnému závěru. Na základě všech argumentů můžete uznat, že zkrátka nevíte. Stejně jako nemá každá matematická úloha řešení, nemusí ho mít ani každá situace nebo otázka. Když se tedy na základě všech argumentů nemůžete rozhodnout, zda je zdravější jablko nebo hruška, není třeba se hroutit. Napíšete, že si nejste jistí. Konec konců nepíšete vědeckou práci, vaším úkolem je zamyslet se. A jen zřídka se stává, že při zamyšlení dojdeme k jedinému jasnému závěru. Postup při tvorbě úvahy. Základem úvahy je, jak už víte, dané téma problém. Například kuřáci mezi námi. Kolem něj tvoříme myšlenkovou mapu. Témata vedlejší, která s hlavním souvisí. Například kouření, závislost, zdraví, důvody kouření, peníze, dopad na okolí, zákazy kouření a tak dále. I tato témata dále rozšiřujeme a tvoříme si tematické oblasti, například závislost, příčiny, důsledky rodina, zdraví, škodlivost, léčba, rakovina, prevence, důvody kouření, podmínky v rodině, stres, chci to zkusit, společnost, požitek, povrchnost, nezodpovědnost, utrácení peněz. Návrh myšlenkové mapy. Jako shrnutí dnešní video lekce a pro větší názornost vám pomůže tato tabulka. Co je úvaha? Zamyšlení. Osvětluje, hodnotí problém, navrhuje řešení, závěry tvoříme na základě faktu logického usuzování, potom máme subjektivní vyjádření, názor a postoj, uvádíme argumenty pro a proti a závěr tvoří syntéza, východisko. Zastavte prosím video a opište shrnutí do sešitu. Za úkol se máte zamyslet nad problémy v mezilidských vztazích, nad ochranou přírody, nad globálním oteplováním, nad digitalizací jako problémy dnešní doby.
Posledním úkolem této videolekce je sebehodnocení. Tímto způsobem si ověřujete, co jste se naučili, co vás baví a co vás nebaví, jak jste se při práci cítili. Děkuji za vaši pozornost a těším se na další videolekce.